Slečno. Prosím, přejete si. Za hodinu letím do Brna, objednal jsem si biftek, abyste mi přinesla nějakou chrupavku, nebo co? Pardon. To není chrupavka, to je šlacha. No a co, chrupavka nebo šlacha, já v tom nevidím velký rozdíl. V tom je rozdíl. Šlacha je pružná tkáň, která připojuje svaly ke kostře, zatímco chrupavka je... Moment, prosím. O chrupavce není v jídelním lístku jediná zmínka. Tady stojí napsáno biftek, ten jsem chtěl. Hovězí biftek. Hovězí je u mě kráva! Žádná chrupavka. Kráva, samice tura domácího. Název pro vzrostlá samičí individua přežvíkavců. Mládě se nazývá tele, vzrostlé individuum potom jalovice a teprve až po obřeznění říkáme kráva. Délka střev 20 metrů, dojivost, to je podle plemene, kostromská nadují až 10 000 ročně, zatímco... Moment, takhle se prosím nedorozumíme. Já jsem si objednal biftek a chci biftek. Délka střev mě nezajímá. Zavolejte mi vedoucí nebo ředitele nebo někoho, koho tady máte. Co si začte prosím přát? Já jsem si objednal podle jídelního lístku biftek. Ano? Mm-hmm. Tady slečna mě přinesla zcela odlišnou, ne-li přímo protichůdnou část řečeného sudokopitníka. Česky řečeno, nedá se to už vejkat. Já vám dost dobře nerozumím, oč vám vlastně jde. Náš milý host to říká špatně. Žvíkání je zvláštní druh přijímání potravy u některých živočichů. Jistě mi rozumíte, že? Jejich žaludek má 4 části. Zatímco žaludek velblouda má jenom části 3. Tak dost! Já osobně jsem, prosím, živočich, který má pouze jedinou část. Já chci biftek, který se dá sníst a nemusí se žrejkat. Pardon, naše servilka Marie vystudovala vysokou veterinářskou školu a v otázkách živočišné výroby se dokonale vyzná. Mít její znalosti kterýkoliv zootechnik, tak oblízne všech 5 prstů. Já nejsem zootechnik a stačilo by mě úplně ke spokojenosti, kdybych měl příležitost se oblíznout nad objednaným biftekem. Ano, přinesli mi, prosím, biftek, jak je psáno v menu. Dejte mě biftek, jak to stojí v menu. Co jak jsem řekl? Povídám biftek, jak chci biftek, jak je to stojí v menu. Vy máte špatnou výslovnost, pane. Menu je slovo francouzského původu a neříká se menu, ale menu. Chápete to, prosím, menu. Dobře, tak tedy menu. Ale mě nespíše o ten biftek. Menu si můžete strčit za klobou. Krásně jste to řekl, vy máte vynikající talent. Nože nyní se podívejme na druhé slovičko, které je zase opět anglického původu. Je to slovo beefsteak. Ano, dlouhé i a diftong ej. Jaký diftong? Prosím, kuchař Rorejs ceny kontrolovala šupinatá. Jaký diftong? Diftong není náš zaměstnanec, pardon. Diftong je dvojhlas. Tak mi to přineste třeba stojí v dvojhláskou, jak to stojí v menu. Ale nedějte tady ze mě šaška. To by mě bylo velice nepříjemné, kdybyste se domníval, že já z vás dělám šaška. No děláte mě šaška. No nikdo z vás nedělá šaška. Ne, děláte mě šaška. No to by bylo veliké fopa, kdybyste se domníval, že já z vás dělám šaška. Nikdo z vás nedělá šaška, pane. Vy mě děláte šaška. Ne, nedělám z vás šaška. Prosím, já jsem vystudovala Institut cizích jazyků a v tomto směru mám dokonalé znalosti, pane. Víte, každý jazyk, rozumíte mě, to je... Já nechci žádný jazyk, já chci pořádnej normální biftek, jak to stojí v menu. Jak jsme se dohodli, prosím, opakujte to. Nebudu nic opakovat, já už nebudu nic opakovat. Zavolejte mi vedoucí, nebo ředitele, nebo provozního, nebo někoho. Co pak se přihodilo, jste snad nespokojen s obsluhou? Vážená paní. Prosím. Já jsem z Moravy. Ano. Ne, já nevylučuju, že se nevyjadřuju zcela přesně česky, i když o tom tedy pochybuji. Tyto dvě dámy mi zřejmě dost dobře nerozumí, protože jedna mi nabízí chrupavku a druhá zase jazyk. Já se vás tážu. Mám já právo a nárok na to si tady objednat a sníst normální pořádnej beefsteak? Jak to stojí v menu? Správně, hlediska zajisté. Zde existují určité právní vztahy. Jejímž účastníkem jste na jedné straně vy, jakožto fyzická osoba, a na druhé straně my. Pardon. Jakou fakultu jste rážila vystudovat? Právnickou. A tady, prosím, tady toto, to je restaurán, anebo Akademie věd? Samozřejmě restaurán. No tak, když je to restaurán, já vám něco povím.
Já mám důvodné podezření, že vy máte tady někde manžela, vy tady máte byt, že ano, a vy tu máte slušný plat. To všechno bych dovedl pochopit. Já mám ale podezření, že to všechno máte, ale že nemáte kuchaře! Tak mě sakra přivejte někoho, kdo má hotelovou školu a kdo mě přinese pořádný beefsteak, jak to stojí v menu, na což mám právní nárok, jakož to fyzická osoba. Jinak vám tady z toho udělám valašskou budu!